Dobré ráno, asi máme 9 nebo půl devátý, vůbec nevím. Dneska se mi absolutně nechtělo vstávat a já si musím jít umýt hlavu, pak se nasnídat a uvidíme, co dneska budem dělat. Vím, že rozhodně budem vařit a pít, protože to jsem si nechávala na dnešek, takže to těším se a dneska je venku hrozně hnusně. Chtěla jsem být i venku, protože potřebuji přesadit i byšek, takže ten nevím, jestli budem dělat, ale uvidíme. Zatím tam trošku poprchává, je to hnus pěkný. Takže uvidíme. Jsem zvědavá, co budeme mít k snídani, ale už mám hrozný hlad. Vždycky si normálně říkám, protože si vždycky myju hlavu v koupelně nebo ve vaně. Když jsem ohnutá, pak mě extrémně bolí záda, jo. A vždycky si říkám, ježišmaky, proč jsi tak blbá, vlasy do té sprchy, když ji máte. Je to rychlejší, ale mám to naštěstí za sebou. A byla to velice příjemný, ne, že ne? Nevím, kdo z vás všechno nosí brýle, ale stává se vám taky to, že když teda nevidíte, když jste si je sundali a pak je nemůžete najít? Já to mám v jednom kuse. A ne, že by bylo strašně moc hodně míst, že bych je někam dávala, ale prostě já na to zapomenu, kam jsem je dala, jo, prostě je hledám. No, stává se. Nedávno jsem se ptala v jednom videu, jaký máte zubní kartáčky. Já jsem si pamatovala jenom růžový a zjistila jsem, že oba dva mám v podstatě takový jako růžovo-béžový. Takže mám oba dva stejný, takže skvělý. Tak, vyfoukáno máme a budu se asi přivíknout teda s pyžama. Jsem teda převlečená, prostě domácí triko, tepláky tmavý, protože venku jak je v podstatě mokro. Tak holky jsou strašně vždycky zasraný a vždycky mají ťapky od hlíny. My se jdeme hezky přesunout směrem dolů a zatím se malovat nebudu, takže sorry, jak tak vypadám, ale seru na vás. Nebudu se šlachtit, i když prostě myslím si, že tohle taky patří v podstatě k životu, že holka není furt namalovaná a já chodím málo často namalovaná, teda hlavně když jenom točím, takže to je vždycky make-up na 5 minut. Tak, už jsem si vás přehodila ze stativu na malý stativ do ruky. Upřímně nechápu ty lidi, kteří můžou chodit furt takhle s tímhle tím stativem, ohledně toho, že ten foťák je samostatně strašně těžký a už mě bolí ruka, jo, a mám to kolik, 5 sekund v ruce, ale super. Jdem se přesunout, mám hlad, chci, ještě nevím, jestli chci kafe nebo čaj, to je těžké rozhodnutí, no uvidíme, co tam bude. Kde mám svoje děti? Kde mám svoje děti? Super. Tak, už vítečka, ještě mě dneska neviděli, tady je Venda. A tam mám přichystaný věci na kuchyňský rence, teďka není uklizená, sorry, teďka se to nezaostřelo. Kvůli tomu, že budu vařit. Pravděpodobně asi uslyšíte teďka strašně moc zvuků, ale máme zapečený rohlíky se šunkou a sýrem a já to úplně zbožňuju, je to asi nejlepší snídat. Máně mi to chudná víc než toast zapečený. Prostě tohle je top. Ten kousek měl být pro mě. Asi takhle nějak vypadá naše ráno, jo, kdy tyhle ty blbky dvě se volizujou a člověk si nemůže nasnídat. My se s Vendou pravděpodobně nasnídáme, já teda možná pak se teda půjdu trochu namalovat, protože Vendovi strašně vysírá tady ta moje intka. A pak asi pravděpodobně začneme vařit kvůli tomu, aby jsme měli oběd, protože jedinci u nás asi dost těžují na to, že nejím, takže musím vařit. O radikalové si nebavíme. Jinak ahoj Ráďo! Člověk, když se tady uvelebí na té sedačce, tak už je hned zavalený, že jo? Já bych ráda odešla, jo, ale nejde to. Ono to je vždycky jako strašně příjemný, že jako nemusíte nic dělat nikam, ale když chcete jít něco dělat, tak nemůžete. A většinou jsem vždycky zavalená já, než Venda. Venda je sám. No jo. No tak, holky, asi dobrý. Jdeme vedle, jdeme. Tak, jdeme se zbavit toho, abych nevypadala jako intka nebo jednorožec, jo, upřímně, taky se mi to nelíbí. A já teďka budu asi chvilku takhle povídat, když se budu malovat. Můj plán
Někdy jsem říkala, že mám, na streamu snad jsem to říkala, že mám menší plán udělat takovou menší sérii ohledně Vánoc. Nikdy jsem nepochopila takový ty vánoční vlogy nebo takhle, já stejně houby vdělám, že jo, takže jsem vůbec ráda, že něco vymyslím. Ale co bych celkem chtěla udělat, tak je balení dárku s váma. Problém je ještě to, že nemám balící papír, jo. Sice nějaký dárky už máme, ale nemám balící papír, takže to musím dobrá ještě koupit. Ale myslím si, že takový ty tři videjka do toho 24. by bylo asi fajn. Se na konci října bych udělala, pak na konci listopadu a pak před začátkem prosince. Nebo vlastně jako Vánoc, chápeme se. To si myslím, že by mohlo být celku zajímavý, že to není takový to klasický video, že spíš můžu takhle povídat, že bych mohla na něco odpovídat a zároveň balit dárky, co si budem, nejsem zrovna profesionál v balení dárku, ale spíš mi to vůbec nejde. Takže já budu ráda, že když zabalím něco, co je ve tvaru krychle, jako krabice, chápeme se. Takže to si myslím, že by mohlo být zajímavý. Ale uvidíme, jak to zvládnu, jestli na to nezapomenu, nebo tak něco, protože to se taky hodně často stává, že zapomínám, ale tak stává se. Jinak jak zatím snášíte dnešní počasí, nebo dnešní, teďka tohle ten týden, tohle počasí, jak je najednou hrozná zima. Nám se už dokonce i spustilo teplný čerpadlo, že topíme kvůli tomu, že už vlastně průměrná teplota je méně jak 9 stupňů. Takže úplně skvělý. Teda jako nějak to nepociťuju, je tady teplo, ale ne, že by bylo jako nějak extra vedro, máme to naštěstí na málo. Ale řeknu vám, že ráno vždycky, když se zbudím, tak je teda upřímně bych, já vás lituju, že chodíte do školy. Nechtěla bych chodit do té zimy a vůbec. Mně stačí vždycky, když musím ráno pustit holky ven a už to mi stačí. Na to, že abych ještě v tom někam chodila nebo jezdila, cestovala nebo tak. No, upřímně nevím, jak to vypadá, protože nemám brýle, takže to jako v zrcátku, jako to vypadá celku v cajku, tady mám něco červeného. Taký chlup červený, asi dobrý. Lepší už to nebude. Ještě aspoň v obočí, jak nevypadám tak blbě, že jo. A tím to pro mě končí. Přesuneme se hlavně dolů. A budeme vařit. Moje oblíbený jídlo, který mám úplně snad od dětství oblíbený, je to v podstatě, my tomu říkáme omáčka na špagety, je to v podstatě taková zahuštěná hodně, ne, že rajská to ne, ale je to něco na ten způsob, ale ne na ten způsob, jo, vaří se to trošku jinak, nebo dává se tam něco jiný, ale já to strašně zbožňuji, protože je to sladký. Přímě těším se, protože tohle, snad z tohoto jediného jídla jsem se kdy jednou jako, nebo obecně, jsem se přežrala, když jsem byla malá, kolik mi mohlo být 7-8, něco takového. Tak jsem se přejedla a v noci jsem zvracela jak děs, jo. Já si to teda nepamatuju, ale vím, že byla, pamatuju si doteď, zaprvý ten smrad. A že jsem měla vohozenou zeď, postel a koberec. No, koberec musel jít pryč, no, tak stává se. Ale jinak to jídlo stále zbožňuju. Musím si dát zástěru, nebo já většinou vařím jako v zástěře, je to divný, ale je to asi zvyk. Asi s tím, že kdo nevíte, já jsem se vyučila cukrářkou, takže jsem prostě zvykla na zástěry. A mám momentálně tuhle tu krásnou kočičí, to jsme myslím, že dostali, když jsme se s Vendou sestěhovali spolu před 3 lety, tak od jeho mamky. Mám ještě jednu takovou s novinama. A je taky moc hezká. Ale tohle si používám víc a strašně se mi líbí, že má kapsy, to je boží. Tak, musím si udělat drdulek. No, neřešte za mnou, jako bordel není, co tak koukám, friťák ten chci čistit, tak proto je nahoře. Ale to je vůbec jedno. Já si vás dám sem dolů, abyste mě viděli zároveň, když něco dělám, protože si chci povídat, že jo. Ale zároveň, abyste neviděli jenom takhle, já tady budu takhle schrbená, to by vypadalo fakt blbě. To by asi mohlo fungovat, ne, si myslím. Možná ještě uvidím, možná vás když tak dám ještě vejš, protože když se narovnám, tak vy tam nevidíte hlavu a zrovna jako bez hlava maky, nevím, jestli bych chtěla být. Člověk by byl menší, ty vole. Proč? Lepší, teda řeknu vám, že fakt něco takovýhle točit, kde furt musíte stativ tahat, furt to nějak přeměřovat na jinou velikost, je úplně... Sakra, proč to někdo dělá vůbec? Za tím počítačem to je prostě jednodušší, jste na jednom místě, koukáte na jedno místo a nikam se nehejbete. Ideál. Čím já začnu, tak je cibule, ale nejdřív si asi budu muset naostřit rozhodně nůž. Normálně teďka si říkám, jestli doufám, že na nic nezapomenu, protože jsem taková nervózní, jak tady je ta kamera, že musím mluvit a tak. Já bych si nejradši pustila nějaký písničky a vařila, nebo pustila seriál, nebo něco takového.
ale ono by to pak nemohlo být tam slyšet, chápeme se. Typu, že asi hodně z vás ještě jako pořádně nevařila nebo takhle, já jsem to dřív taky nedělala, když jsem bydlela u rodičů vlastně vůbec. Já jsem se naučila vařit až, když jsem bydlela sama, nebo s Vendou. A řeknu vám, mám hrozný problém s cibulí. Já vždycky hrozně jako brečím a vadí mi to, ta cibule. A já blbý, že vlastně jakoukoliv omáčku, co vaříte, tak je vždycky základ cibule, což je úplně pro mě horor. Ale cibulu zbožňuju, jako k jídlu, jako když je uvařená, usmažená, cokoliv, ale hrozně brečím, když je syrová. A co nejvíc zbožňuju, když to nejde voloupa. Už to začínám cítit a to ještě nemám voloupanou tu první. A to ještě nemám nakrájenou. Dobrý, první cibuli máme. A už teďka úplně totálně mě pálí oči jako prase a ještě si říkám, jestli vůbec budu krájet tu druhou, jestli se mi jako do toho chce, když to musím jako trpět. Takže uvidím, kolik toho nakrájíme a kolik jí tam bude. No jinak, koukáte někdy, když mamka jako vaří na ní třeba nebo tak, to je mega cool vidět. Nebo takhle, hodně se toho naučíte a myslím si, že je fajn, když ji děláte jako nějakou společnost nebo tak. A musím si vždycky dávat takovýhle pauzy, protože to se nedá. Cibule máme, aha, moje oči, a vypadá to, teďka musím mít zavřený, sorry. Vypadá to, že nám to stačí, já to rovnou dám i na plotnu, aby se mi to začalo dělat a během toho si začneme dělat maso. A kámo, to pálí. Až jsem se z toho musela vysmrkat a celý nos už nemá make-up, to nevadí. Cibule se dělám a jdeme na maso. Je to klasický nějaký vepřový, jo. Oběd se nám už vaří, teďka se asi cca hoďku už bude vařit a já se pustím na bábovku, aby jsme měli k snídaní něco, takže se to neřím, musím hlavně najít recept, já většinou dělám podle receptu. Recepty, který mám vlastně ze střední a obecně a musím říct, furt se jich jakoby držím. Tak, bude to taková smetanová bábovka, strašně dobrá, rychlá v podstatě, akorát jenom problém je to, že musíte mít tu smetanu, jinak je to v podstatě klasická bábovka. Já budu používat stroj cukrářský kvůli tomu, že se mi to nechce držet v ruce jako klasický šlehač, takže budu používat tenhle, ten je trošku hlučnější a akorát u toho nemusíte stát, což je úplně skvělý. Já jsem ho dostala, myslím, že 15 nebo k 18 nám, teďka nevím, jedno z toho a vlastně jsem ho používala asi tak jenom jednou a pak až tady v baráku, protože vlastně nikdy jsem si ho nebrala sebou, protože je za prvý strašně těžký a za druhý strašně hlučný, takže by tě to nemělo smysl, ale tady jsem ráda, že ho využívám, využívám ho celkem často, že i jako poměrně, já se až tak úplně divím, že jsem začala poslední dobou v celku i péct, hlavně dorty, že má někdo narozeniny a tak, že jo. A musím říct, jsem ráda, že zpátky jako začíná mít tu vášeň k tomu pečení. Já se připravím suroviny a vrhnu se na to, pak to dáme péct a pak zase budeme čekat. Moc výborný. Zatím z toho máme jenom pěnu, protože tam jenom máslo, cukr, vajíčko a smetana. Teďka tam budeme dávat polohrubou mouku, to si musím teda ještě navážit. A ono to sice vypadá, že to je sražený, ale ono to je strašně dobrý. Nesražený to není, jenom to tak prostě vypadá. Už se těším. A ještě přemýšlím, jestli udělám jako klasiku jenom. A možná tam smrdnu trochu vanilkový esence, protože to hezky voní. Ale říkám si, jestli z toho pak umám udělat z jedné půlky kakao, abych udělala mramor. Těžké rozhodnutí, ještě nevím. Kivřící prášek jsem nenašla, sorry, stává se. Takže použiju jedlou sodu. Efekt má trochu podobný, ale je to v podstatě trošku něco jiného. A říkám si, dáme z kořicový cukr, tam vidíme trošku šmrnc kořice a možná i to kakao uděláme. Tak a teďka to jdem pomalu, fakt pomalu smíchat. Vypadá to úžasně, teďka už jenom si musím tohleto vysypat a tohleto pak tam dát a znova smíchat s kakaem. Tak jenom trochu jsem se nechala na kakao, takže tam přidáme kakao a uděláme z toho krásný mramor. Tak, kakao máme udělený, nedělala jsem ho moc tmavý kvůli tomu, že já moc nemám ráda tu jeho hořkou chuť. Takže opravdu to je jenom nahoru, na ozdobu. Tyhle ty zbytkáče to nechávám Mendovi, protože to má rád, tak asi to může volízat. Jak docílit toho, abyste měli mramor, tak je to, že máte vždycky špejly, parátka jsou zrovna malý, ale nemůžu mít špejly. A děláte krouživý pohyby směrem dolů. Trošku to smícháte, ono to moc neudělá žádný efekt,
A pak vlastně děláte na druhou stranu, děláte takové vlnky a tím se vlastně dostane krém do té spodní části toho světlého. Zrovna nedošáhnu moc dlouho, daleko, takže to nebude až tak dolů, ale to nevadí. Wow efekt to udělá a je to dobrý. Trubu už mám připravenou, takže to dám na plech, protože na mřížku to fakt dávat nebudu, ještě to bude mít takový divný paskvilovej vzhled, takže to necháme nějakých 40 minut a máme bábovku. Tak, pravděpodobně jsem z této strany přesvícená i taky už jasno, řekla bych, že 11 hodin, takže se vůbec nedivím. Já si jdu uklidnit ten mrdník za sebou, já úplně nesnáším, že když člověk vaří, peče cokoliv a prostě někdy udělá i něco dělá, jo, třeba za práci, kladivem, čímkoliv, takže udělá bordel a pak si to neuklidí, já to úplně nesnáším. Takže já se to jdu rovnou uklidit, abych měla takový ten klid na duši, že jsem si uklidila po sobě, protože rasknu vaše, kdo neuklízí po sobě a sere mě to. Ale chápu, ne každý na to jet a nenapadne ho to. Takže já se to jdu hezky tady uklidit ten mrdník a už budu jenom čekat, ani nevím, jak už dlouho vařím ten základ do té omáčky, no to je jedno, budu doufat, že za chvíli to bude hodina. Nebo to tam prostě nechám vařit díl, že jo, a pak to dodělám. To asi zatím bude vše. To uvidíme, co budeme dělat za chvíli. Jsme krásně po obědě, já jsem si asi dala tak hodinu spánek s holkama, asi tam byly záběry, co tak vím, že Venda něco točil. A teďka jsem dostala od Vendy kafe, tak jsem zvědavá, jaký bude, protože Venda strašně dlouho neuměl udělat klasický kafe, jako prostě rozpustný, jo, prostě zalijte vodou, dáte cukr, zalijte to mlíkem a vodou samozřejmě. Tak jsem zvědavá. Silnější, ale dobrý, já byla totiž úplně totálně přijetá, jak dneska je fakt jako hnusně celou dobu šedivo, jsem tam poprchává, tak to bylo celkem hnusný a bylo vidět, že i holky jsou unavený, tak to bylo jako příjemný a zároveň už tady mám i bábovku, že to se všimno, ten minabar nám vyšel fakt krásnej, takový v podstatě jak hak, kdybychom tam měli. A dokonce jsme tam měli babovku, kde byla bublina, takže tam je díra, ale to vůbec nevadí, to stejně se žeru, že jo? A akorát děti jdou ze školy. A právě Miunku tak to probudilo, protože tam zrovna nějak řvali, když šli okolo nás, tak jí to probudilo, tak tam štěkala. To bylo nemilé. Babovka je dobrá, skvělá. Řekněme, že máme krásný 3 hodiny odpoledne. My jdeme něco točit, protože já už nic nemám. Dneska je čtvrtek. A zároveň máme od 6 stream z Groundedu, takže na ten se musím taky psychicky připravit, protože tam teďka budou pavouci. A uvidíme všem, jak to bude dlouhý, protože možná tam bude jenom jeden den, anebo vám tam dám i kus zítřka, protože jdeme na akci od PlayStationu, myslím? Tyvoko, já nevím, od něčeho, nevím, ale uvidíme, no. Takže tak, my jdeme točit, to už jste viděli, jak probíhá, stejně jste jenom za mnou, nic jiného nového to není, vůbec nevím, co budeme točit, to uvidíme v průběhu toho, až to zapnu. A ještě takhle, já si vás dám takhle. Ještě tady mám ze včerejška, jsme hráli, jezdili s Inferem a s Vendou, jsme jezdili Eurotrucky, takže tady mám ještě volant, takže toho se ještě musím zbavit. A já musím říct, že mě to celku teďka začíná zase bavit, takový jako chill. Ale teda ty jízdy jsou strašně dlouhý, včera jsme jeli asi typogo 12 hodin v týře, nejvíc, typogo, nevím, hrozně dlouho. Tak už to bylo takový, prosím, chci spát, jít a tak, ale úplně super. Jdu to zbalit a jdu točit. Dneska už máme sobotu a já jsem nějak nedotočila jakoby konec v tom čtvrtku, ale ono se už nestalo jako nic
jako zajímavýho nebo tak. Pátek akce byla zajímavá, byli jsme zrovna v kině, vlastně ne na filmu, ale na hře, kdy vám tam jako zahráli asi jednu hodinu ze Spidermana, zrovna to jako bych hrál Duklok s myšíkem. Musí se nechat, že to bylo velice zajímavý skrz to, jak to bylo na velkém plátně, teda více popcornu by to asi chtělo, ale dobrý, jako dostačující. Ale vlastně se taky nic moc nestalo, dneska máme sobotu, já to nějak musím ukončit a hlavně se stříhat, už se na to těším, až to budu stříhat, doufám, že to bude nějak fajn. Teda doufám. Takže mi to napište do komentářů, jak se vám to rozhodně líbilo, protože myslím si, že by to mohlo být už o krapítek lepší než ten minulej. Sice už to byl jakoby druhý vlog, tak jako mohlo by to být trochu lepší, no uvidíme. Jinak to jsem vám nenatočila, ale mohli jste si už všimnout v nějakých videích, že už mám přesazenou kytku a mám tady kytku za sebou, takže to je jenom takový update. My se snad uvidíme u dalšího vlogu, záleží podle vás, zda se vám to bude líbit a tak uvidíme, jestli zda něco vymyslím. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, co jsem se ptala vlastně ve videu a zároveň i na tohleto videjko. A podle toho se rozhodnu, zda budu chtít točit ještě nějaký jakoby daily vlog. My se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Vlastně bych si už mohla teoreticky vymyslet jiný konec k tomuhle tomu, ale na tom zapracujeme. Mějte se krásně a čus.